Zdárek lidi, myslíte, že mám neoficiální vlastně operaci Flashpoint Dragon Treason? Bohužel jste na omylu. Chci vás informovat o tom, že nějakou danou dobu je hra zdarma, můžete si ji připsat, akorát, že to není do Steamu, jo? Je to Game Station, já vám to hnedka ukážu. Malý moment, teďka malé kouzlo. Teda pokud bude fungovat. Jo, tady. Game Station Launcher si musíte stáhnout. Hra má, když ji budete stahovat přes 3 giga, takže stačí se tam lognout přes svůj Facebook nebo si vytvořit účet a tohle je všecko, co jsem vám chtěl říct. Takže neváhejte, jo, časově je to omezený. Já už jsem takhle získal třeba motorky a já nevím, co ještě, pak ještě nějakou tu římskou zpátky do Říma nebo něco. Nic, tohle je všecko, co jsem vám chtěl sdělit a děkuji moc krát, zatím čau a přijďte na stream, dneska to budu streamovat.